than Scarlet and Violet. And for some reason, Tohle je hra, která reálně má grafiku vody v roce 2022, nebo kdy to vyšlo. Tak má grafiku vody, má jako 2D plastickou texturu prostě. S jednou barvou. A i tak to prodalo asi 80 milionů kopií prostě, protože je to Pokémon. Proč nezáleží na dobré grafice ve videohrách? Pojďme se o tom přesvědčit. With video game graphics ever since their inception. And as years have passed, graphical technology has improved as hardware has improved, naturally. And seeing the leaps in graphics since the early 2000s has been nothing but amazing to witness during my time as a gamer. But over the last decade, graphical improvements began to mean much less. Comparing games from 2023 to 2013, I often find that not just a few. To je pravda, no. Na přelomu tisíciletí ty grafické skoky byly šílený v těch videohrách. Teď, jak se dostali prostě někde už jako od toho roku 2013-14 k nějakému fotorealismu na té PS4, tak teď už ty upgradey velký grafický už nikdy nebudou tak značný pro oko, jako byly prostě v 90kách, v 80kách a na přelomu tisíciletí. But a lot of those games from before 2013 still look better than the ones releasing in current year. Now certainly there are some noticeable improvements if you really focus on the textures and analyze the pixels when comparing a modern game to one a decade old, but playing a game like Dishonored from 2012 or Bioshock Infinite from 2013 or even The Order 1886 from 2014, to jsem furt nehrál, to musíme zahrát někdy. You'd think these games were new releases. They just don't look as dated as you might think for being 10 years old. Yet despite the technology getting better since then... Už se to blíží. Už se blíží návrat 10 let zpátky v ACčku. Very few games can top these games, or even match them visually. So why is this? Well, like all things, a tool is only as good as the one who wields it. And when in the right hands, modern game development tools can produce amazingly impressive results. But unfortunately, so many studios... Já ti říkám, má spoiler, na celý 10minutový video bude. Ty technologie tady jsou, ale nenažraný executives a kravaťáci ve studiu chtějí prostě rychle udělat tu hru. Tam nemusí ani optimalizovat, protože DLSS u Nvidia to vyřeší. No a prostě jednoduše, ty sice máš nástroje a silnější hardware než kdykoliv prostě dřív, ale zároveň to musíš furt optimalizovat na Xbox prostě Series S, který je za 6000 korun. A s každou jednou verzí je zbytečně líný a nákladný, tak to radši prostě jednoduše nějak. Studios have been putting out games that, while graphically are impressive due to their technology that they're built with, end up looking like utter dog. A game like Forspoken has great graphics, but looks extremely generic and almost blinding in its visuals, in a very washed out and ugly sort of way. Jako kdyby to točil Zack Snyder. The game released just a few days ago running on Unreal Engine 5 is graphically outstanding, but looks like an Unreal Engine asset flip project, even though I know it isn't. No jasný. Protože a jednoduše se na art style, nasvícení, stíny, a prostě a jednoduše to nemá, ono to má dobrou grafiku, ale nemá to vizuální identitu, nemá to zapamatovatelnou architekturu, nemá to dobrý character design. Je to všechno generický. The devs probably did work very hard on creating those assets, but it just doesn't come across that way. And it doesn't help that this game in particular is so visually bloated. Like Let's Twitch bitratem je sebevražda hrát, proto jsem to radši nevzal. The visibility is just awful due to the graphical and artistic. Na Immortals of Aveum jenom víš co, abych si jakoby nahrál plusový body u vás a mohl tady zaflexovat, jaký jsem frajer strašnej, a abyste mi všichni hulili no. Na Immortals of Aveum mi nabízeli asi 40 000 korun, abych to zahrál. Já jsem viděl, jak to vypadá, jak se to hraje a jak to jde s Twitchem a odmítnul jsem to, že mám jako lepší hry, které asi můžu zahrát, protože prostě mě to absolutně jako nezaujalo. Na rozdíl třeba jako od Starfieldu. Style they went for. While I understand that realistic graphics sell to the casual audience, I'm always looking towards companies that have a more distinctive art style instead, even if it is more low poly. Some wrongfully ascribe 40k máš za stream? Nemám a mohl jsem jí 80. Jaká je tvoje pointa, jakoby? this generic look of video games to Já the nerozumím, Unreal jako Engine jak je itself, but just konkrétně because tohle a game is counterpoint. made in Unreal doesn't mean they have to look like this. I think Sea of Thieves is a great slyším example Modern of a game that Warfare takes znělku. advantage of the strengths that the Unreal Engine provides, and is a beautiful game in many regards, but it still has a distinctive art style that separates it from a game like, say, Atomic Heart. It's not the engine,
it's how it's being Pointa je, used. že pro tebe to je nic, more, protože jsi zazobaný, my tady chodíme do práce, dáme 40 ani za měsíc. Jo to jo, ale to furt, jakoby, to furt není pointa, to furt není jako counterpoint toho, že já jsem to jako úplně v pohodě mohl vzít a zahrát to. A neudělal jsem to, protože jakoby jsem říkal, že prostě ta hra mě nezajímá, ne, že nepotřebuji ty peníze. Jakoby říct někomu, že vydělává hodně, aby měl přestět vydělávat víc, to je úžasný, ale to bychom neměli pak koncept miliardářů, že jo. Firewatch, a game made in the Unity engine, is another example of a game that's a visual treat, yet is not what I would consider AAA graphics. Firewatch je úžasný. I'm a strong believer that graphics don't really matter. To Presky some jsem ještě degree, neotvíral. sure, but we've reached a point in the last 10 years, and especially in current year, where graphics have mostly plateaued. So art style is everything. And the fact that games from 10, 15 years ago still hold up really well today is a testament to how true that statement is. Firewatch je výborný, ale konec je absolutní nesmysl. Lidi, co si myslí, že konec je absolutní nesmysl, jsou lidi, kteří ještě jako se moc nedostali jako daleko v životě. Protože pak ti dojde, že ten konec není klasický hollywoodský happy end, ale že je spíš jako mnohem jako realističtější to, jak by se to mohlo stát, to je pravdu. Games like Rage from 2011 or Stalker from 2006. Rage 2011, ta hra, ve který hrajou, ne, tam není tu song, tam jsou Pussyfers. Ne, Perfect Circle tam employ je. a timeless art style and visual style, so they can be enjoyed for years to come. 2 years ago with the release of Elden Ring, there was some very strange rage bait online about Elden Ring having bad graphics. The graphics are dog. Are you sure about that? The graphics Jo, Elden Ring je nejhnusnější hra, co jsem hrál. Vůbec si nepamatuju žádnou super scénu, žádný art style, žádný cool lokace. Ale já jsem se podíval prostě na tohle a řekl jsem si, jo, ale běží to na starým engineu. Mega gay ass hra. Rozhodně jsem si neříkal u každý lokace, ty můžeš do sopky a je tam obrovský had, který si vytáhne meč z držky. Sick! Já si sakramensky miluji Souls hry. Games with an art style half as good as what FromSoft delivered before another Atomic Heart or Immortals of Avium or Forspoken. And I do want to reiterate Atomic Heart something není I've vůbec mentioned špatný in my past graficky ani videos, art and that's styleově. that these two things aren't mutually exclusive. You don't have to pick just one. A game can have both amazing graphics and an amazing art style. Kámo, a je tam Bioshock, no I think games like jistě. Bioshock and Dishonored perfectly encapsulate that. But even games Počkej, moment. Proč je v tomhle videu zmíněný Bioshock jako dobrá hra? Když Checkloud všem vysvětlil, že ta hra je overrated a jediný důvod, proč ji lidi v Česku znají, jsou, protože já jsem řekl, že je dobrá. Proč nějaký random ass youtuber tady ukazuje, že Bioshock je jeden z perfektních příkladů skvělé grafiky a božího art stylu. Když jako očividně, jakoby sorry, ale Petr po tom, co nebyl schopný hacknout jednu turetu a Rez to tam celou dobu trolil s nízkým view countem, tak jako řekl, že to je nejvíc overrated hra, jako jsem hrál. Boys. Starfield je trash, ale až potom, co jsem na to měl 300 diváků. Kdybych na to měl 3K, tak je to nejlepší hra tweetů na Bethesdu. like Doom. Doom 2016 and Eternal are great looking games. And a trick I recently learned about Doom Eternal is that the lighting on the enemies are separate from the environment, so they are always lit and clearly visible, even in darker areas. Jo. This in turn makes the game look less cinematic or realistic, but is much better for the gameplay Doom serves, and even the art style. The game director Eternal je Hugo Martin said that during extrémně development for jako Eternal, světlej. he had at first made Až the skoro lighting jako completely arkádovej, že oproti Doomu 2.16 je Doom Eternal fakt jako vypadá jak arkáda. Ale pro ten gameplay to je nejlepší rozhodnutí. Kdyby to mělo vizuál jako Doom 3, tak to bude strašný bordel se vyznat v tom neskutečně šíleným gunplay toho Doom Eternalu. from the environment, much like they did with Doom 2016. But in playtesting, it felt Ten Doom really 3 si může dovolit ten temný vizuál, protože je pomalej, je to Doom 3. bad because oftentimes you couldn't clearly see what it was that got you killed. And with Eternal being a much more punishing game and more fast-paced than 2016, visibility took precedent over realism. And I think what's really important to take away from that is visibility really matters in games. It isn't just Immortals that has this problem, it's a problem I and many others have with many different modern games. Now, I primarily play PC on a 27-inch monitor like 4 feet from my face, yet oftentimes there are so many cases where it's almost impossible to see an enemy that's right in front of me. Why does it feel like everyone just blends into everything? Now, some might throw out the realism argument here again, and
Spoiler, to, že jakože otec nechá svoje jediné dítě hnít roky v jeskyni, aniž by mu dopřál úctu a pohřbil ho, a že by celou dobu byl celou tu dobu přemáhán pocitem viny, která mu bránila v pohřbu a radši se pokusil zabít každého, kdo se k mrtvole syna přiblíží. Ne, Vojto, to je nesmysl. Karamele Žide, prosím tě, já ti fakt jako nechci kecat do tvojí interpretace Firewatche, ale mně přijde, že jsi hrál úplně jinou hru než já. Já si prostě reálně jako myslím, že ty si fakt jako... že jsi to vyložil úplně jinak, než je to v té hře. Games going for a more military sim style or something like that should lean into the fact that it's hard to see enemies. And while I can understand that to a certain degree, seeing things in real life is much different than on a screen. Looking at a mountain range in real life versus a picture, whereas in a picture you're gonna lose a lot of detail because you just have captured a 3D environment but on a 2D plane. And when you play video games, Vojta, ty opravdu nemá žádný život? No? A já nevím, jakoby, proč to furt lidi překvapuje. Jako lidi furt prostě jako se snaží dovtípit toho, kámo, a tak jako já nevím, vole, co ten Vojtas furt jako dělá, že v těch singleplayerových hrách dokáže zaujmout ty lidi, co jiný nedělají. No já prostě nemám život. Já jsem si neřekl, že začnu hrát ty hry, když mi bylo 25, já jsem si to řekl, když mi byly 3 a od té doby jsem nepřestal. Screen, which is essentially a picture. You aren't going to be able to see the same things on this mountainside in Battlefield 2042 compared to if you saw this mountain in person. I think back to the 2008 to 2012 era of FPS games, and the textures were a bit lower resolution, but the character models were often highly detailed, and it really made them stand out by having sharper objects on somewhat of a more blurry backdrop. This made it almost more akin to real life because your eyes can pick out an enemy a bit easier in those older games, especially at a distance. And funnily enough, you'll often see competitive FPS players cranking their graphics. Přesně tak. Modern Warfare prostě a tohle z toho reálně krásný, protože si perfektně viděl, kde kdo je, a navíc nikdo neměl Nicki Minaj skin. Down in games in order to have a bit more of a competitive edge. And while I don't think every game should look like BattleBit, it's been a lot of fun playing that game and having long-ranged engagements in my gameplay. You can actually see enemies from afar, or see someone when they peek out from the side of a building. And it feels great to have some of that long-range gunplay in a Battlefield-style game again, like I did back in Bad Company 2. Vidím přesně, na co střílím. I think one of the best examples of art style being more important than graphics, though, is with the PS5 Demon's Souls remake. I think in every way except for graphics, the remake is worse than the original. The atmosphere is much diminished, the art direction became more generic looking, and both the enemy designs and environments have been changed to go against the visual storytelling that the original did so successfully. And in turn, while Elden Ring doesn't have the graphical fidelity of the Demon's Souls remake, I think it's a far better looking game because of its incredibly strong art direction. Another example I've mentioned in the past is about... Nad tím jsem ani nepřemýšlel, že reálně... Já si nepamatuju zase tak dobře to Demon's Souls té PS3 verzi, protože jsme hráli tu původní na PS3. Abych jako řekl, že ten remake je... Dalo by se říci soulless, jak by řekl nějaký jiný youtuber, třeba když udělají remake, já nevím, Resident Evil 4. Franchise, where there are many instances where Destiny 1 looks better than Destiny 2. The art direction and lighting of the sequel leaves the game feeling a bit more plastic than its predecessor. And while there is definitely some incredible visuals inside of Destiny 2 mně přišel jako ten remake fakt pěkný. Možná některé části byly jako zjednodušený a takový víc plastický a ne tak temný. Ale zase originál Demon's Souls mi přišel hodně vyblitej. Měl to takovou tu hnusnou PS3 bramborovou vyblitou grafiku. And contrasting colors from the original are now washed out and missing detail in the sequel. Some of my favorite games visually are ones that use an almost cartoon aesthetic. Nesmí se ti líbit hry, které mají výrazné barvy. Opravdoví muži se dívají pouze na Snyderovy vyblitý filmy, ideálně ve 4:3, a hrajou gritty, realistické military střílečky z PlayStation 3 éry. Pixar-esque look, or games like Kingdoms of Amalur, or the Fable games, or a game like Alice Madness Returns. These games all hold up incredibly well today. Ne, no, vyloženě God of War a God of War Ragnarok jsou extrémně barevné hry. Hlavně ten Ragnarok, a vypadá to skvěle. Stood the test of time and can be played today without feeling too dated due to the strength of the art direction and atmospheric design. Now some games have bad art style and bad graphics. I think Pokémon Scarlet and Violet are a pretty good example of that. Both graphically and artistically, they look like absolute and that's not the Switch's fault. Sword and Shield on the Switch looks much better than Scarlet and Violet. And for some reason,
Tohle je hra, která reálně má grafiku vody v roce 2022, nebo kdy to vyšlo. Tak má grafiku vody, má jako 2D plastickou texturu prostě. S jednou barvou. A i tak to prodalo asi 80 milionů kopií prostě, protože je to Pokémon. Já ti říkám, Call of Duty, FIFA, to jsou všechno jako opravdu série, které jsou pračky na prachy každý rok. Ale ze srandy, i do těch dvou sérií jde víc úsilí, než do nových Pokémonů. The more 3D and open world the games have gotten, the worse the visuals and art direction. It's both unfortunate and confusing because a game like Xenoblade Chronicles 3, a game also on the Switch, prostě Nintendo je něco, co u některých her fakt chápu, u některých je to prostě koncept, který nerozumím tomu, jako jak je to nejprodávanější ever. Blbý je, že až na grafiku to byl nejvíc pokrokový Pokémon za 30 let. Jo, to jsem koukal, no. Every time I hear a studio try to sell their game and their focus is on how cinematic or photorealistic it is, I usually just check out. The industry spends so much time trying to make games realistic without remembering that games should focus more on the gameplay and its art direction. Kámo, proč je tady Death Stranding, když o tomhle mluví? Death Stranding je jedna z nejvíc prostě vizuálně striking her poslední dekády. To je hra, kterou si prostě zapamatuješ. Developer brags about how cinematic their game is, an angel loses its wings. I care much less about a world that looks ultra-realistic and more about a world that feels realistic, with a clear, cohesive art direction and world building through its environmental storytelling. And I think sometimes people confuse themselves into thinking a game that looks realistic is ještě more předpověděla immersive. COVID. But I think that has Kamu ten very little Kojimbo to do prostě with making na a game podzim immersive. 2019 dropne It's more hru about o tom, jak jsou všichni believability. izolovaný Do a the kurýři jsou visuals, bohové sound a pak se to design, prostě za music, 3 and měsíce tone of stane. the game mesh well. If so, then that's all that's needed to immerse someone. Going back to Atomic Heart for a second, I think a big reason why it failed to immerse me is despite its impressive visuals graphically, the game's tone and art direction feels very generic, and it pales in comparison to Bioshock at every turn. No, I jak make the jasně, jako comparison oproti to Bioshocku because 100%. obviously it was a very clear inspiration, and is often compared to Bioshock, but in Atomic Heart, the Unreal Engine technology is all that's selling that game, because the story, the gameplay, and the atmosphere feels pretty uninspired, which is unfortunate. It's a game that otherwise could have been really Jako to Atomic Heart je super jako šedý a vybledlý, ale já jsem to spíš bral jako, že takhle nějak si to jako v Rusku představuju. interesting if helmed and directed by the right talent. Sometimes I look at games from 2014 and 2015 and think that visuals peaked back then. Kutí! Pane bože, ženy jsou opravdu tento rok v ráži. Barbie, Taylor Swift, ženský donátorky, emancipace je na all time high. Posílám svůj první donáte, mám tě ráda. Děkuju, Nikolko. 988 za 3000 korun český, děkuju moc. Vojdás, jak je možný, že dostáváš taky donáty, jak seš solo? Chat, what the fuck? To jste by viděli, jako jaký dostávám zprávy na Instagramu. Já to tady nechci flexovat, protože upřímně to je pro mě jako... No jako není to něco, o co stojím, opravdu ne. Ale každopádně, Nikolko, děkuju za 3000 korun český, děkuju moc za... Jako první donate a poslat hnedka takovouhle částku, to je šílený. Hej, doufám, že ti to nebude chybět. Kdyby jo, refundy jsou kdykoliv open. Děkuju moc za takovouhle obrovskou částku, děkuju. To píše Michal pod alt účtem. Michal, a proč by to psal Michal pod alt účtem? Kdyby mi chtěl Michal zlepšit náladu, tak mohl prostě Denis radši prodloužit smlouvu. Chat. Ale ne. Chtěla poslat 3 kila, ale přepsala se o 0. Určitě ne. Děkuju moc, každopádně doufám, že si užiješ dnešní stream a večer a celý tady je ten týden. Už máme skoro 2 video, jak se budeme moc přesunout na vězné pole. There's of course exceptions to that in recent years, but I think it's a bit wild that Assassin's Creed Unity from 2014 somehow still has more striking visuals and lighting than the newer games. The Order 1886. Rudovi právě přeběhl mráz po zádech, když vidí, že Top Dono může být žena. Despite being a fairly average game, looks absolutely amazing. Much better than a lot of Unreal Engine titles in recent years. Dying Light 1 looks more impressive than its sequel. Even Far Cry 4 has more...
Jako jo, ale tak já bych neřekl, že Dying Light 1 vypadá asi graficky jako líp jak 2 nebo vizuálním stylem, ale 1 je jako lepší hra skoro ve všech ohledech, to jako jo. More attention to detail than Far Cry 5, with 4 having much more lively environments versus the more static ones of 5. Battlefield 1's destructibility and details beat out 2042, and it's not even close. Souhlasím. Infamous Second Son, Arkham Knight. These games still outshine. Arkham Knight jsme hráli tohle léto. Nebo ne tohle léto, ale hráli jsme ho tenhle rok, jsme hráli Arkham Knighta, jak jsem dostal tu Batmaní slinu. Arkham Knight je hra z roku 2015, je 8 let stará a je neskutečný, jak vypadá na PCčku. Bez dobrá půlka her, co vyšla tady ten rok na PC, vypadá hůř jak Arkham Knight, který je 8 let starý. Games still outshine games 8 to 9 years later visually. The graphical technology and more high-res textures are doing a lot of the heavy lifting for modern AAA developers because somehow we keep seeing regressions in so many different areas over the years. Přesně i nová Batman hra vypadá hůř jak Arkham Knight. Vyšly ty Gotham Knights na podzim minulého roku, vypadají o dost hůř než Arkham Knight. I Suicide Squad, který zase odložili, když ukázali ten gameplay, vypadá mnohem hůř než Arkham Knight. But the animations too. But I'll save that for another day. Zase cena za to bylo, že vyšel extrémně neoptimalizovaný a broken na PC, že Steam zavedl refundy kvůli Arkham Knightu. Humans are visual creatures, and exposition dumping is often a big turnoff. This doesn't mean that dialogue or even some exposition hudba z Firewatch, oh my god, is a bad thing. Far from it. But it's important to make sure that the visuals speak for themselves. In the dialogue and exposition, service the visuals, rather than the other way around. I think a game like Firewatch does this almost perfectly, and I plan to cover that in a future video. So be sure to subscribe so you don't miss that one. Kámo, a hnedka jeho další video je nejhorší argument v gamingu, nostalgie. Na to bych se taky jako klidně podíval, protože to je tak častý, až se mi chce brečet a čím starší jsem a čím starší budou tady diváci a lidi, co sem třeba chodějí, tím častěji to bude používaný. Vojta, zdal by se říct, že nostalgie už není co bývala? Asi, to je nejlepší counterpoint na tohle. Jaj! Matis Roji, díky za zbrusu novýho Prima. Teďko to zvládnu. Jsem seko!